teďka bych už chtěl přivítat našeho dnešního hosta, kterým je Michal Malina. Víte, že zakládáme další církve po celé republice. Máme 5 takových misijních skupin, misijních stanic ve Strakonicích, v Jindřichově Hradci, Nakladně, Nově v Roudnici a tou poslední je taková vzdálená misijní skupina na Moravě v Havířově, kterou vede právě Michal Malina se svojí ženou Soňou a my s Michalem jsme dlouholetí přátelé, už určitě to je víc jak 20 let asi, co se spolu známe a tak nějak spoustu věcí jsme v Božím království dělali spolu a v těch posledních letech jsme znova víc nějak propojili to ne naše přátelství, ale propojili se v tom zakládání sboru a ve věcech, které děláme. Takže pojďte, přivítejte Michala, on nejdříve bude mít takovou krátkou prezentaci o tom, co v Havířově dělají, protože bychom ho nechtěli nechat odjet s prázdnou, ale právě tu sbírku, kterou nakonec budeme dělat, tak budeme dělat na ten misijní projekt zakládání sboru v Havířově. Vítej, Mišo, je to tvoje. Tak jo, já vás zdravím všechny, když jsem slyšel 20 let se známe, tak mi to připomnělo, že jsem už dost starý. Dělám nějaké, mimo to, že vedu církev, tak dělám besedy na školách pro děcka a měl jsem taky několikrát už svého syna, pro něho jsem dělal besedu, takže je to zvláštní, když jste na škole a vlastní syn sedí v lavici a vy mu něco říkáte i ve škole, nejenom doma. Takže díky moc, jsem rád, že tady dneska můžu být. Já bych jenom na úvod něco chtěl říct ohledně církve, kterou děláme, to, co děláme, jako práci. Kluci, jestli můžu poprosit ten PowerPoint. Máme jenom pár nějakých fotek, pár nějakých informací. Před 3 lety, 3,5 roku jsme založili církev na cestě. Jestli můžeme trochu někde zhasnout nějak, jestli to nějak jde. Takže na cestě, protože věříme, že jsme všichni na cestě a každý z nás máme nějakou svoji originální cestu. To znamená, to jsou i tady tyhle ty čáry, každá má jinou barvu, každý je jiný, nechceme dělat nějaké jednolité stádo, chceme podporovat naším motem, je podporujeme tvoji originální cestu životem. Každý z nás jsme někde jinde, každý umíme něco jiného, každého z nás baví něco jiného a každého z nás Bůh volá do něčeho jiného. My jsme před 3 lety společně s ještě s rodinným centrem Majáček, které to je občanské sdružení, které vede moje manželka. My jsme začali snít o tom, že chceme hledat nějaký prostor, že chceme vytvořit nějaké komunitní centrum, nechceme dělat modlitebnu, něco takového, univerzální místo, kde se mohou lidé setkávat s přáteli, kde můžeme naplňovat duchovní, duševní, fyzické potřeby lidí, kde lidé mohou nacházet nějaké místo, kde by prožili podporu, zájem. A my jsme našli, po nějaké době jsme našli nějaký prostor, je to bývalá školka, kterou jsme začali rekonstruovat. Je to nějakých 200 metrů vnitřního prostoru a 3000 metrů zahrady. To byla bývalá hospoda asi 7., 8. cenové skupiny. Dokonce mohl si tam jít i sám načepovat pivo, když si chtěl. Takže bylo to velmi takové jako sociálně zaměřená hospoda. A my jsme to začali rekonstruovat. Bylo to velmi náročné, protože nás nebylo mnoho a není nás stále nějak, je nás prostě nějakých 20, 25 lidí dospělých a děti. To jsou nějaké první fotky. Začali jsme bourat, začali jsme bořit bar a takové různé věci. Chtěli jsme vytvořit kavárnu s hernou pro děti, která by fungovala dopoledne jako mateřské centrum každý den, odpoledne jako kavárna, hlavně pro rodiny s dětmi, kde by jsme taky mohli dělat další aktivity pro lidi. Toto je taková jenom zajímavá věc, to neuvidíte vždycky. Kdo nemá rád pivo, nemá rád lidi, to byly fresky na stěnách. Jo? Takže jsem si říkal, to by mohlo být pro vás zajímavé. Nebo třeba, kdo pít pivo přestane, do pekla se dostane. Taková teologická věc v hospodě. Nikdo by to nečekal, my jsme se s tím setkali. Takže srovnejte si to, jak to máte tady s touto teologií. Tady tohle to už je naše kavárna, kus naší kavárny, tady je herní část. Jak jsem říkal, dopoledne každý den je tam mateřské centrum, kde tam chodí mamky s dětmi, někdy tatínci a tak dále. Je to skvělé místo, kde můžou ženy prostě se setkávat s dalšíma ženama, děti s malými dětmi. To je další část kavárny, která je na posezení. V těchto prostorech máme i v neděli církev je u stolečku.
bohoslužba se jmenuje Nedělní kavárna, takže snažíme se dělat církev od začátku pro lidi, kteří neznají Boha, stejně jako vy. Proto jsme taky stanící vás, protože věříme v tu samou cestu. Chceme být církev, která je přátelská lidem, která je srozumitelná, která taky má pozitivní vliv na město a věříme a chceme dělat církev, která je milá lidem. A protože to čteme ve Skutcích v 2. kapitole, že oni byli milí lidu. A víte, že dneska církev někdy není úplně příjemná pro lidi. A my chceme dělat církev, která je prospěšná společnosti, která svoji lásku promítne takovým způsobem, že se to lidi může dotýkat. Takže to jsou nějaké fotky z toho prostoru. Máme nějaké aktivity, které děláme. Máme klub offline, to je takový klub, který je pro teenagery. Děláme tvořivé večery pro ženy, podobné věci, které dělá Eva tady. Máme holku, která jednou měsíčně má večer v kavárně. Je tam 30-40 ženských, je to úplně natřískané. Koho z vás to zajímá, tvořivé večery pro ženy na Facebooku. Včera, když jsem se díval, tak ta holka, která to vede, má 1700 lidí, kteří jsou přihlášeni na tom Facebooku. Prostě ona je kreativní guru a mezi těma ženama. Potom děláme nedělní kavárnu, máme nějaké aktivity pro muže, nějaké semináře, děláme takový minifestival, který se jmenuje Mamu nechte doma. A je to na podporu otcovství, takže chceme, aby taťkové mohli s dětma si užít zábavu, aby mohli mít společné zážitky. Někdy jsme frustrovaní chlapi z toho, že nemáme čas na děti, znáte to. A takže toto je příležitost, prostě jak s nima být. Potom děláme odpolední kavárnu, to je naše služba pro lidi, pro rodiny. Děláme nějaké zábavné rodinné odpoledne společně s mateřským centrem, kteří dělají spoustu věcí v tom centru, wellness večery, výstavy, burzy dětského oblečení, karnevaly, děláme společně věci pro lidi. Od začátku se snažíme vytvářet církev, která není getem, takže věřící, nevěřící lidi dělají spolu, děláme spolu věci, milujeme lidi, všechny, a jsou pro nás vzácní. A poslední věc je, že já dělám přednášky, jak už jsem říkal, dělám na 13 základních školách. Máme otevřené dveře, aby jsme dělali, je to přes jedno občanské sdružení. Dělám na 13 základkách preventivní program pro druhý stupeň, pro 6. až 9. třídy. A máme možnost vytvářet taky nějaké zázemí pro tady tuhle tu práci na školách v tom našem centru. Tady je pár fotek, to jsou tvořivé večery, jak už jsem říkal, 30-40 žen, muži na cestě, nějaký seminář prostě pro rozvoj mužů. Tady jsou nějaké maminky s dětmi. Když se dělají nějaké velké akce, my máme 100 až 500 lidí. Možná znáte broučky, takovou od Karafiáta, tu pohádku, tak myslím, že tady taky je něco. Takhle vypadá to centrum. Není to nějaké velké, nějakých 100 metrů je ten vnitřní prostor, ale začali jsme taky renovovat venek. Venku byl jenom takový bazén, který byl kdysi bazénem a okolo nebylo nic, jenom spousta smetí, nepořádku a my jsme začali rekonstruovat tu zahradu, podařilo se nám zastřešit, pískoviště obrovské, 6x7 metrů, máme 10 setů okolo, takhle to vypadalo na začátku, nebylo tam nic, dneska máme zastřešené pískoviště a je tam okolo 10 setů, jsou tam nějaké další herní prvky, funguje to jako venek. Podařilo se nám s boží pomoci asi 250 000 investovat do toho venkovního prostoru a chceme, aby to sloužilo lidem, aby tam mohly být stovky rodin. Toto je něco z Mámu nechte doma, pro tatíky, pro děti, nějaké šermování, sázení stromů, prostě zážitky. Tady je uspávání broučku, možná nevím, jestli úplně vidíte, ale děláme nějaký průvod městem, který není někde moc daleko, možná půl kilometru, je to asi 150 metrů, když tam bylo 500 lidí, tak jsme zastavili cestu asi na 5 minut hlavní takovou městem, kde děti projížděly, maminky s kočárkama, taťkové a děcka měly lampiony. Takže toto je jenom pár nějakých informací ohledně toho, co děláme. Chceme vytvářet nějaké prostředí, které se stane druhým domovem pro lidi, proto se to jmenuje komunitní centrum jako doma. Místo, kde můžeš najít druhý svůj domov. A to je taky místo, kde je církev. Takže to je jenom taková nějaká krátká prezentace toho, co děláme. A
a modlíme se za to, aby Bůh mohl dát milost lidem, aby mohli být lidé zachráněni a aby jsme se mohli vidět jednou spolu v nebi. A dobře, takže to je jenom něco krátkého z toho, co děláme. Děláme to celé pro lidi, protože nechceme vytvářet ghetto. To dnešní téma, o kterém by jsem chtěl mluvit, se jmenuje Vášeň pro dobro. A když jsem přemýšlel nad tím, když byly tady ty chvály, tak najednou mě napadlo, co bych já se dělal dneska před 20 lety, před 22, 25 lety. A zjistil jsem, že bych byl někde na nějakém turnaji, možná bych měl někde zápas, někde nějakou ligu, já jsem dělal vrcholově kdysi ping-pong, než jsem uvěřil, a někde bych teďkom běhal za kulatým míčkem. Většinou v neděli jsem jezdil na různé zápasy a to bylo moje štěstí. To byl můj život prostě. Jako proto jsem žil. A každý z nás, každý člověk touží po štěstí. Myslím, že to je úplně normální, přirozené. A častokrát jsme přesvědčeni o tom, že štěstí je spojené s něčím, když se nám daří. Je spojené s něčím, co si můžeme koupit. Je spojené s něčím, když jedeme na dovolenou, kterou máš vysněnou. Je spojené s něčím, když se setkáš s nějakým člověkem, se kterým se strašně dlouho chceš setkat. Ženy, muži to mají jinak, že? Děti taky. A to všechno je prostě skvělé a je úplně přirozené, nádherné. A je tady ještě jedna věc, kdy můžeš se dostat k nějakému pramenu štěstí. A to je vášeň pro dobro. Vášeň pro to učinit druhé lidi šťastnými. Protože to přinese štěstí do našeho života. A já bych chtěl, aby jsme dneska o tom mluvili. Když jsem přemýšlel nad tím, jak můžeme měřit náš duchovní život. Nevím, jestli jsi někdy kladl takovou otázku. Nevím, čím to měříš. Možná by někdo řekl, no, tak by to mohlo být, kolikrát jsem byl v církvi za posledních 75 let. Nebo za posledních 6 let. Někdo by řekl, kolik hodin denně trávím v modlitbách. A určitě to jsou všechno důležité věci a skvělé věci. Ale chtěl bych vám dneska taky říct, že mimo jiné, náš duchovní život může mě měřit mírou dobra, mírou milosti a lásky, kterou věnujeme konkrétním lidem v našem životě. A když poznáváme Boha a on nás vede do nějakého zvláštního, nepochopitelného světa, jsme trošku jako Marťani na této planetě, protože jeho království má úplně jiné hodnoty, než ten svět, ve kterém žijeme. Prostě jeho království je jiné než toto království. A je to království prostě bezbřehého dobra, lásky, milosti vůči nám, vůči tobě, vůči všem lidem okolo, i když mnozí si to třeba ani neuvědomují. A víte co, zároveň je to ta neskutečná jeho dobrota, Bůh nás vábí k tomu, aby jsme mohli žít stejný život jako vlastně, aby jsme mohli žít jeho království, aby jsme mohli žít jeho hodnoty. A dneska o tom budeme mluvit. Pojďme se mrknout na jedno místo, které trošku v Biblii mluví o tom, jak vypadá nějaká část jeho kultury, těch jeho hodnot. A je to příběh, který asi znáte, vy, kteří čtete Bibli, který mluví o chlapíkovi, který podnikal s vínem. Nevím, jestli někdo tady není, kdo podniká s vínem, ale chlapík, který má prostě obrovské vinice, pořádně má z toho biznis, teče mu tam dobré víno. Kdo máte rádi víno? Tak je to skvělé, že máme spoustu příběhů o víně, že? Já mám taky rád, moje manželka ještě víc než já. A víte co? Přichází období, kdy je třeba hrozně moc makat prostě na té vinici. A tady ten chlapík, tady ten businessman, který dělá job prostě s vínem, přichází do job centra, že by najal nějaké lidi. Mám kamaráda tady v Praze, který se nechává najímat. Je to IT designer a dělá takové zvláštní různé věci. A je místo, kde on sedí a čeká, že ho někdo najme, nějaká firma. A
A je zajímavé, že ten příběh je velmi podobný, protože tady ten chlapík, který podniká s tím vínem prostě a dělá dobré víno, tak přichází do takového job centra a přichází hnedka z rána, protože má spoustu práce a bere nějaké lidi a domlouvá se s nimi a říká jim, hele, za litr, za tisícovku na den můžete u mě dneska makat. A ti lidi jsou nadšení, protože už tam sedí nějaký čas. Několik dní je nikdo nezaměstnal. Takže bere je a oni začínají pracovat, ale vidí, že ta práce moc jako neubývá, že stále je hodně práce. Takže přichází znovu v 9 hodin do toho job centra, se vrací a nabírá další nějaké lidi a znova jim říká, za tisícovku na den prostě budeme dělat. A to samé dělá ještě znova ve 12 hodin, udělá to ve 3 odpoledne a ještě ve 3 odpoledne zjistí, že furt je tam dost práce a znova se vrací do toho job centra ještě v 5 hodin odpoledne a maká se jenom do 6. Takže jenom na jednu hodinu ještě jde nabrat nějaké lidi. A víte co? Za tu hodinu ten majitel zavolá svého šéfa, který tam dohlíží na ty lidi, na té vinici, kteří tam makají. A říká jim, víš co? Tady máš peníze a prosím tě, vyplať ty všechny lidi. A udělej to tak, že začni je vyplácet od posledního, od těch posledních, které jsem najal v 5 hodin, až po ty první. A já bych chtěl, aby si každému z nich dal tisícovku. Ten šéf toho se trochu na něho podívá, ale pak řekne, dobrý, jako v pohodě, vezme ty peníze, jde za těma lidma. Jsou tam všichni nastoupení. Bere toho prvního chlapíka, nebo těch několik lidí, které vzal v 5 hodin a říká, mám pro vás vyplatu. A dává jim 1000. Jsou z toho úplně jako hotoví. Vůbec nechápu, co se děje, protože nevím, kdo z vás viděl, možná, že tady jsou lidi, asi nebudete zvedat ruku, kdo vydělává 1000 za hodinu. Já určitě mezi ně nepatřím. Rád bych tam byl, ale zatím ne. Zatím tam nejsem. A prostě oni jsou z toho úplně rozebraní, protože dostávají 1000 korun za hodinu. A postupně dává těm lidem, kteří tam byli od 3 hodin, od 12, od 9, až se dostane k těm lidem, které najal úplně brzo ráno, s nima se domluvil na tě 1000 koruně a víte co? A když to dává jednomu z tomu prvnímu, který tam ráno se s ním domluvil na té tisícovce, tak on je úplně vytočený. Je úplně naštvaný a říká, jako já mám dostat 1000 za celodenní práci, když tady ten makal jenom 1 hodinu. A on má taky 1000. A víte co? V tu chvíli tam přichází majitel a slyší tady tuhle diskuzi. A říká jednu zajímavou věc. Říká, víš co, my jsme se domluvili na tom, že dostaneš 1000 korun, je to tak? A on říká, no je. Takže dostal si, co jsi měl dostat? Dostal. Je nějaký problém? No on dělal jenom hodinu. A ten majitel mu říká jednu klíčovou věc. Mu říká, se svýma penězma si můžu dělat, co chci, to je první věc. A ta druhá věc je, závidíš, že jsem dobrý? A já vím, že žijeme ve světě, kdy občas mám přátelé, kteří nedostali 2 měsíce výplatu. A je to těžké. Ale v tomto příběhu já chci dát tomu poslednímu jako tobě. Můžu si se svýma penězma dělat, co chci. Víte co, to je neskutečný příběh, protože velkorysost, dobrota tady toho majitele, té vinice, je prostě neuvěřitelná. Nevím, kdo z vás to tak děláte, ale prostě on udělá takovéto gesto. Já chci dát prostě, já chci, aby se měl dobře tady ten člověk a dávám mu 1000 za hodinu. A víte co? Tady ten příběh nám ukazuje na Boha, který je velkorysý ke všem lidem. Ten, se kterým se domluvil na 1000, dostal tak, jak se domluvili. A tady tihle ti lidé byli velkoryse, obdarováni. Dobrota, dobro, které šlo prostě. A je to něco, co nám ukazuje na to, že Bůh chce dát všem lidem dost, protože Bůh není skrblík. Bůh není to někdo, kdo si to tam schraňuje proto, aby měl plné sklady jenom.
ale on dává. Je Bůh plný hojnosti, dobroty, přejícnosti vůči nám. A víte co? On nám dává víc, než co si zasloužíme a na co máme právo. On dává víc. A já myslím, že máme obrovskou příležitost v tomto příběhu vidět, jak on chce rozšiřovat kulturu jeho království i skrze nás, kulturu neočekávaného dobra ve světě zla. To je prostě jeho moto. To je on sám. A já myslím, že Bůh nás volá k tomu, aby jsme se stali lidma, kteří jsou vášniví pro dobro okolo nás. Aby jsme byli lidma, kteří jsou vášniví pro dobro tam, kde pracuješ. Aby jsme byli vášnivými pro dobro tam, kde bydlíš. Mezi svými sousedy, v církvi. Prostě skupina lidí, marťani na tomto světě, kteří mají dobré srdce. Prostě dobráci, kteří dají znova lidem šanci. Kteří dají znova příležitost. Kteří přinesou dobro úplně neočekávaným způsobem na neočekávaném místě v neočekávaný čas. Protože tak se Bůh staví k nám. A já myslím, že ve chvíli, kdy se stáváme lidma, kteří mají vášeň pro dobro, víte co? Přinese to štěstí a radost do tvého a do mého života. Je to jeden ze zdrojů radosti a štěstí vedle toho, že pojedeš na svoji vysněnou dovolenou. Vedle toho, že se setkáš s Harry Potterem. Vedle toho, že se setkáš s Angelinou Jolie, nebo já nevím, s kým se chceš setkat. Vedle toho můžeme prožívat obrovskou radost a štěstí, když se stáváme lidma plnými dobra. A kde to začíná? A kdy to začíná? Můžeme, prosím vás, prezentaci, jestli je možné? Takže ta první věc jsou naše myšlenky. Když se díváme do Římanům, 12. kapitoly od 17. verše, vůči všem mějte na mysli jenom dobré. Wow, to je velká věc. To je nějaká hodnota z nebe. Vůči všem mějte na mysli jenom dobré. Co to znamená? Já myslím, že toto je klíč k dobrotě. Naše hlava, naše myšlení, způsob myšlení o druhých lidech. A vědomě se rozhodujeme, že dáme lidem druhou šanci. Vědomě se rozhodneme, že se soudem druhých lidí počkáme chvilinku a dáme jim šanci. A snažíme se lidi pochopit a máme nějakou empatii. Snažíme se vcítit do toho, jak se lidé cítí, jak žijou, kde jsou. A před nějakým časem jsem byl s dvěmi lidmi, oni spolu žijí, nejsou zati a oni někam chodili do církve. A v církvi zajímalo ty lidi jenom jediná věc. A to je, kdy už se vezmete. Víte co? Ti lidé tam přestali chodit. Ale jedna z věcí, která byla, nikdy ti lidé v církvi se neptali, jak se vám daří? Kde žijete? Máte práci? Jak vypadal váš život v minulosti? Já jsem nedávno se byl podívat, kde bydlí. Bydlí s rodiči u toho kluka ve strašných podmínkách. Oba dva jsou z rodin, které mají velmi prostě takové těžké sociální zázemí. V podstatě ta holka skoro ani nemá rodinu. Ale víte co? Jsme ve velkém pokušení, aby jsme se stali lidma v církvi, kteří začnou hodnotit lidi vedle nás. Naším myšlením, které je proměněno Božím slovem, ale je tam jenom zákon. Splnit podmínku, kterou máš. Víte co? Bůh nás volá, aby jsme byli lidma, kteří o druhých lidech myslí dobře. Kteří dají lidem druhou šanci, kteří se zajímají. A víte co, já jsem si uvědomil, že v mém životě není ani 10% zla, které oni prožili, jsem já nikdy nezažil. Nějakým způsobem Bůh dal fajn věci do mého života, i když jsem byl ještě nevěřící, mám skvělé rodiče. Nikdy jsem nebyl nikde na dně. Plnil jsem si svůj sen ve sportu a Bůh mě zachránil.
Ale víte co? Nic z toho, co oni zažívali, mě se nikdy nedotýkalo. A já jsem vděčný Bohu za to. Ale najednou tady byli lidi, které zajímalo pouze to, jestli se vezmou. A to je určitě důležitá věc a mluvím s nima o tom. Ale mnohem víc ještě mě zajímá jejich život. Protože tak se Bůh staví k nám. Amen? Bůh se zajímá tam, kde selháváme. Kde někdy se zlo dostane do našeho života a nevíme si s tím rady. Bůh je dobrý k nám. Prostě Bůh se snaží nám pomoct. Někdy potřebujeme dát šanci, novou šanci lidem. Kolika lidem? Kolik šanci dáš člověku, když selže? Jsi schopen se zastavit a dát znova milost lidem? Možná, že taková jedna věc, kterou možná známe všichni, nevím, možná, že úplně všichni ne, ale jsi domluvený s někým, že někdy někdo přijde. Ten člověk tam nepřijde na čas. Nevím, jaká je tvoje reakce, ale mě to dost často nazdvihne. A říkám si, jo, kde je? A hned se mi tam honí tou hlavou, v tom myšlení, jedou ty myšlenky, co udělal, zase to nesplnil. Znáte to? Pak se s tím člověkem setkáte a on vám říká, víš co? Musel jsem odvést maminku do nemocnice, protože měla něco se srdcem. A najednou si říkám, wow. Vůči všem mějte na mysli jenom dobré. My někdy ohodnotíme lidi, odsoudíme lidi. Máme nějaké předsudky. Protože z naší mysli putují impulzy do našeho srdce. A pak děláme rozhodnutí. A tento svět není černobílý. Prostě jsme my v situacích někdy v životě, kdy potřebujeme milost od druhých lidí. Kdy potřebujeme, aby lidi nám dali druhou šanci. Aby lidi k nám byli dobří. Amen? Lidi okolo nás potřebují, aby dostali znova šanci. Protože to je kultura nebe. Tak jako Bůh nám přistupuje, je prostě dobrý. Vůči všem mějte na mysli jenom dobré. Jak přemýšlíme o lidech. Dobrota je ovocem Božího ducha a v Matouši v 9. kapitole ve 4. verši kontext toho místa je, že Ježíš odpouští hříchy nějakému nemocnému člověku. A víte co? Tam je napsané, že zákonníci na to nějak reagovali, jak to, že jako, co to říkáš, jak můžeš jako odpustit hřích a v podstatě mluví o tom, že nějakým způsobem prostě, jak se to může stát. A víte co? Ježíš na to odpovídá hrozně zajímavě. Tam je napsané, že Ježíš poznal jejich myšlenky a potom řekl jednu větu. Proč o tom smýšlíte tak zle? A když jsem to četl, tak jsem si prostě uvědomil, že to je obrovské pokušení v církvi. Prostě my někdy hodnotíme zlé, přemýšlíme zlé o lidech. Protože chceme, aby už byli v těch všech věcech. A víte co? Některé věci jdou vidět, některé věci nemůžeš vidět. Některý hřích jde vidět, některý nejde vidět. A častokrát hodnotíme ty věci, které jdou vidět, a my sami bojujeme s nějakýma věcma. Potřebujeme milost, dobro od Boha. Potřebujeme si dávat milost navzájem vedle sebe. Potřebujeme ji rozhazovat jako símě, když se zasevá. Ježíš říká, proč o tom přemýšlíte tak zlé? Teď já jsem odpustil, teď jsem uzdravil. Jenom vám to nehraje do té vaší teologie. Komu bylo málo odpuštěno, málo miluje. A je to jedno z míst, které miluji, protože ono říká, že ty a já se můžeme stát zdrojem rozšíření lásky v druhých lidských životech. Jestli odpustíme, ten, kdo, komu je málo odpuštěno, jestliže držíme lidi v neodpuštění, najednou mají proč nemilovat. Komu je málo odpuštěno, málo miluje.
Buďme lidma, kteří odpouští lidem a rozdávají dobro kolem sebe, protože to způsobí, že lidé budou více milovat. Že my můžeme více milovat a můžeme mít na to vliv. Ta druhá věc, která se týká se skutku, a ještě možná, než se k tomu dostaneme, nebo můžeme si to přečíst, jsme stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Víte co, před pár lety mi někdo zavolal. Najednou mám telefon, někdo volá, říká, dobrý den, hotel Šumava Inn. Říkám, dobrý den. Prosím vás, je tam pan Malina? Ano, je tam pan Malina. Jenom vám chci oznámit, že tady máte u nás zaplacenou dovolenou na 2 týdny, na týden, pro 2 osoby. A já říkám, já jsem ale nic nevyhrál nikde. Jsem myslel, že jsem jako, to byla první myšlenka. A paní říká, no to jste ani nemohl nic vyhrát, my tady nemáme žádnou soutěž, jako. Ale někdo vám zaplatil dovolenou na týden pro 2 osoby. A já jsem říkal, wow. Jsem se hned díval, jak vypadá ten hotel. A na Kvildě v Šumavě, možná jste tam někdo z vás byli, je to nejvýše postavená vlastně místo v České republice, jakoby městečko, vesnice. Nádherné místo. Víte co, někdo nám zaplatil dovolenou. Prosím vás, už několik let, kdekoliv jsem, tak děkuji veřejně někomu, protože nikdy jsem do dnešního dne nezjistil, kdo to je a chtěl bych dneska taky poděkovat. Jestli někdo z vás jste to byli, kdo jste nám to zaplatili, děkuji. Jo, děkuji, opravdu. Vzali jsme tam naše 2 syny, trošku jsme to zkrátili a měli jsme týden nádhernou dovolenou. Víte co? Někdo přinesl dobrý skutek do našeho života. My 2 kluci, mám 2 malé kluky. Ráno, když jsme měli první snídaní, byli jsme v hotelu prostě, takový horský hotel, krásný. Ráno jsme přišli na to místo, byla tam snídaně, byl tam raut. Byli jsme tam 4, bylo tam jídla asi tak pro 20 lidí. A my kluci říkali, tati, to je všechno pro nás? Já říkám, všechno je to pro nás. Můžete jíst prostě 3 hodiny tady. Cítili se jako princové prostě, nikdy nebyli na rautu. Takže zkoušeli všechno, ale jsou to malí kluci, takže moc toho nesnědli. Ale víte co? Neuvěřitelný skutek dobra někdo udělal pro nás. Nevíme kdo. Překvapivé. Jako 1000 korun za 1 hodinu. To bylo ještě, tady to bylo trochu víc. A víte co? To je Boží srdce požehnat lidi naprosto nečekaně. To je Boží srdce. K tomu nás Bůh vede. K dobrým skutkům, abychom konali prostě skutky, které On nám připravil. Byli jsme k tomu stvořeni. A někdy se v církvi mluví o Boží vůli, někdy to vidíme tak jako tajemně hrozně a je to strašně takové, jako hledáme to a je to všechno dobrý, ale chci vám říct, že Bůh nám připravil skutky, které můžeme dělat každý den. Nepotřebuješ zvláštní zjevení, potřebuješ mít otevřené srdce, potřebuješ mít otevřenou mysl, potřebuješ být člověkem, který touží je vášnivý po dobru. Můžeš to dělat v tramvaji, můžeš to dělat v metru, v práci, doma s manželkou, můžeš prostě mezi dětmi dobro, které rozseváme, dobré skutky, které On pro nás připravil. Víte, co je skvělé? Že to je pro každého. Nemusíš umět mluvit? Nemusíš mít toho tunu na kontě? Nemusíš být člověkem, který umí hrát na kytaru? Může to dělat dítě? Může to dělat 50letý člověk? Může to dělat bohatý nebo chudý? Může to dělat muž nebo žena? Protože dobro je o našem srdci. Je o vášni, která nastavuje jinou hodnotu, než je v tomto konzumním světě. A myslím, že je to něco jiného, na co jsme úplně zvyklí. A Bůh říká, že proto jsme byli stvořeni. Aby jsme konali dobro. Aby jsme konali ty jeho skutky, které on nám připravil. Víš co? Nemusíš to hledat. Nemusíš si to cucat z prstu, protože jsou připravené skutky pro tebe, pro každého z nás v tomto sále. Tento den přinese to radost do tvého života. Nemiň to. A myslím si, že o tom, že taky proto byla církev milá a proto vím, že vy děláte věci a 4 školky a další jiné věci pro ženy. Víte, co to jsou dobré věci, kterými můžeme požehnat lidi. A věřím, že to patří na toto místo, do církve, pro lidi, kteří prostě žijou a máme se dobře. A před pár lety jsme dělali festival na Max, mnoho let zpátky jsme dělali festivaly pro mladé lidi, kde jsme přijeli do města, měli jsme tam týdenní kampaň. Víte co?
část toho byla, že jsme uklízeli v sobotu město. 300 až 500 mladých lidí vtrhlo ve stejných tričkách do města a chtěli jsme uklidit celé město. Někteří starostové vůbec nechápali, co to znamená. Jestli tady založili jsme nějakou charitativní firmu nebo něco. Ne, nic. Ale my máme všechno uklizené. My jsme to zmapovali, nafotili a říkáme, no my myslíme, že tu něco je. Otevřeli jsme složky, kde byly fotografie různých míst, černých skládek, natřeme ploty, kdekoliv. Když jsme byli ve Varnsdorfu, starosta tomu stále nevěřil. My jsme vtrhli v sobotu s 300-400 mladýma lidma do města a uklízeli jsme město. Mladí lidé, přece to jsou ti feťáci, co rozbíjejí věci a znásilňují lidi a všechno. Nevěřil tomu, ale víte co? Ráno v sobotu jel nakupovat. A víte, že v sobotu trochu lidí si pospí, že? Ale najednou viděl všude oranžové trička s logama Festival na Max. A volal místnímu koordinátorovi z církve a říkal, no co to je, co to je? A ten člověk, ten koordinátor říkal, no co, někde se něco stalo, něco rozbili, mladí lidi, nebo... No ne, oni jsou všude. Oni uklízí, oni pracují. 3-4 hodiny. Víte co? Ten den, ten člověk byl úplně, ho to dostal. Ten starosta svolal další týden celé vedení města a rozhodli se nám dát, já nevím, jestli 10-20 tisíc, jenom tak. Církev, která jenom skrze dobré skutky přináší. Když jsme přišli do nemocnice, doktor, šéf celé nemocnice, když jsme mu řekli, budeme natírat ploty, lavičky pro vás, uděláme, co potřebujete. A to si děláte srandu. Tady přijde 100 lidí, budou tady makat. Zdarma. A dneska zdarma, kdo by dělal dneska zdarma. A víte co? Úplně ho to dostal. A najednou to otvírá dveře. A budeme končit a nakonec bych jsem chtěl říct jednu důležitou věc. Nevím, jestli znáte Irenu Sandler, to je ale jedno. Nějaký výrok od tady tohoto pána. Dlouhodobý styk se zlem, stejně jako s dobrem, vede k tomu, že v něm člověk nalezne zalíbení. Staneme se tím, čemu dáváme prostor v našem životě. Jestli jsou to předsudky, souzení, hodnocení lidí, staneme se takovýma. Bude to naše DNA. Jestli se staneš člověkem, který rozdává dobro kolem sebe, staneš se takovým. Všichni znáte matku Terezu. Matka Tereza dělala fantastické věci. Ale víte, kdy začalo dobro v jejím životě? Když byla jako malinká holčička, každý týden chodila se svou mámou do města a rozdávali hladovým lidem jídlo. Dělala to každý týden. V jejím životě od malinka rostl prostor v jejím srdci pro dobro. Pro dobro z nebe. A všichni víme, co potom dělala, jako dospěla. Ale něco vyrostlo a byla blízko dobrá. Dobro mělo vliv na její nitro. Proč nemáme se zlým jednat stejně, jako on s námi? Protože tento výrok je pravdivý. Protože se staneme časem stejně zlými. Nebo stejně dobrými. A posláním křesťanů a církve je být v oceánu zla přístavem dobra a milosti. Wow. To je prostě sen, který má Bůh o lidech, o jeho dětech, které žijí na této zemi. A chtěl bych to ukončit posledním, se omlouvám, vždycky se otočím naopak, posledním příběhem. Možná, že jste někdy slyšeli o tady tom muži, jmenuje se Hugh O'Flaherty. Byl to kněz ve druhé světové válce, žil v Itálii. Tady ten muž se dozvěděl o tom, co nacisté dělali za zvěrstva s Židy a rozhodl se, že bude pomáhat Židům. Rozhodl se taky, že bude zachraňovat sestřelené piloty, že je bude ukrývat. A začal opravdu, bylo to více a více lidí a nacisti se o tom dozvěděli a byl tam jeden plukovník, Kapler se jmenoval, nacista, který se rozhodl, že ho musí chytit a že ho zabijí. Tady tohoto kněze. A víte co? Jim se nikdy nepodařilo tady tohoto muže Huga chytnout, ale chytli
některé jeho blízké kamarády a společníky, kteří prostě pomáhali Židům a těm sestřeleným pilotům. A jeho nejbližšího kamaráda ten Kapler zavraždil. Když bylo osvobození Říma v roce 1944, tak Kapler byl zajat a byl odsouzen na doživotí za ty zločiny, které udělal. Když se o tom dozvěděl Hugo O'Flaherty, víte, co udělal? Rozhodl se, že přinese kus nebe do života Kaplera. Začal pravidelně jednou měsíčně navštěvovat ho ve vězení. Začal zjišťovat, jaké má potřeby. Začal přinášet dobré skutky. Začal se zajímat o jeho život a naplňovat jeho potřeby ve vězení. Mluvili spolu. Zlo prostě nezvítězilo nad dobrem v jeho životě. Dal prostor dobru. Neočekávané dobro. A víte, co se stalo? Po 180 návštěvách tento člověk, Kapler, pozývá Ježíše Krista do svého života. Pro dobro člověka, který se rozhodl, že vezme kus nebe sem na zem. Že bude žít jeho život. Že bude mít vášeň tam, kde je temnota, kde je zlo, kde je bolest. On tam přinese milost, dobro. A ten člověk přichází k Ježíši. Byl přemožen láskou. To je velký příběh. A dobrota je cesta Božího srdce a mění kulturu tohoto světa. Můžeš změnit kulturu na těch místech, kde jsi, skrze dobro. A přinese to štěstí a radost do našich životů. Prosme Boha, aby nám pomohl a učil nás mít na mysli vůči všem jenom dobré. A prosme ho, aby jsme každý den mohli být lidma, kteří vstoupí do těch skutků, které jsou připravené. Naše mysl a naše skutky promění kulturu tohoto světa. Takže to je všechno, co jsem dneska chtěl s váma sdílet. A přeji vám, abyste si mohli užívat dobro, protože to přinese radost a štěstí do tvého života. Amen.